Ahojky a vítejte opět v mém dalším videu. Dnes začneme z hurta. Jaro je tu. A co se stalo od posledního videa? Já bych vám z celého srdce chtěla poděkovat, že tu se mnou jste. Za zprávy, že se vám videa moc líbí, že mne sdílíte na sociálních sítích, že jste se stali mými fanoušky. Dále bych vám chtěla poděkovat, že se ptáte, jestli je vše v pořádku, za vaše hezké slova a kousek mého domova tady ve Švýcarsku. Je mi velkou ctí, že s vámi mohu prohodit pár hezkých slov v náročnosti našeho všedního dne. A až k nám zase přijedete a že k nám jezdíte, kavko platím já. Tak kde je kafe? Posrala se mašina, no. René z parkoviště Oldtimer oslavil své 60. narozeniny. Má nyní trošku hollywoodské manýry, neví, jestli chce v parkování pokračovat. Jeho bráška Gerík oslavil tento rok 72. narozeniny a začal nám trošku zlobit. Za 1 měsíc projel vesnicemi 2krát moc rychle a dostal pokutu. Za opakované přestupy musel natrapovat na kurz pro recidivisty na dopravní inspektorát, aby věděl, jak ukázněně má jezdit. Asi ti nemusím vysvětlovat, jakou z toho měli šoféři prdel. Garíček vám vzkazuje, jezděte opatrně. No a jinak jsem oslavila taky své výročí, 25 let ve Švýcarsku. Oslavila jsem ho uholek špekáčkovým salátem se sýrem, cibulí, okurkou a dressingem. Do Švýcarska jsem přijela na stopa, neznámo kam, a žila jsem zde 7,5 let ilegálně, ale o tom jindy. Tak jo, a opět mí kolegové, jsme na cestách pro vás a vy jste s námi. A přišly Velikonoce. Doufám, že jste si užili pěkné 4 dny volna. Tak se slavilo u nás u kolegů v Curychu. A jak se slavilo u nás? Zasejt spárky, nezmáť budeme hledat vajca a playbojáčka. Někteří už machrujou, že mají násko, že už 2 vajca mají. Klid, děvčátko. Nenech se zmást, někteří ani neví, že nějaké vajca mají. Ve Švýcarsku se tomu říká Eiertütchen, něco jako kdo z koho, kdo má lepší vajca. Asi ti nemusím říkat, že se mnou chlapi pěkně vyběhli. Když jsme měli ty vejce jít hledat a zápasit, kam mne firma poslala? Do nejvzdálenější části Švýcarska. Tak jsem chyběla. Samozřejmě, že jsem večer dostala své zajíčky. Ale děvčátko, to se nezapomíná, to si napiš velkým na papír. Zelený čtvrtek jsem oslavila uholek. Pořádala se večeře, v kruhu známých jsem ukončila pracovní týden. Když už jsme uholek, rozhodli se naučit se správně vyslovovat i mé jméno. Řezáčová. Helena Řezáčová. Přejeme hodně úspěchů při učení. O Velikonocích, jako vždy, na mne čekalo na dveřích překvapení od mojich domácích. Žiju u nich 17 let, jsou moje švýcarská rodina. V popisku dole pod videem vám přidám link, kde se o nich můžete přečíst víc.
Tak, a teď opět komentáře. Ukážu ti, děvčátko, co mi kluci píšou a jak se z toho neposrat. Zase mi psal Karel Lager, jakože kde mám zub. No podívej, Karle, to mi nechybí zub, mám je všechny jako každá správná kobyla. Říká se tomu mezera mezi zuby. Mám radši mezeru mezi zuby, než mezery v myšlení a čert ví kde ještě. Jako tvou největší čůzou, Karle, byla Vaneska Paradýzová a ruku na srdce, jako měl si tam hezčí gazely v tom svém podniku. No a když se jako teďkom podíváme na ten mužský svět s těma jeho mezerama, znáš jako herce Jürgen Vogel? Ten nemá mezery, tam už chybí každý druhý zub a ještě s tím vydělává peníze. A kdo by se jako chtěl jmenovat Vogel? Pták. Tak klid, Karle, jo? Ale teď už fakt fertik žvatlat a hubky dubky do práce. Je pondělí a já jsem opět na parkovišti v Belp. Je 5:00 ranní. Vracím se k nám do firmy, kde přesedlám na jiný návěs. Podařilo se mi udělat chyba. Zapřáhla jsem špatný, ale při pravidelné kontrole jsem chybu zjistila. Ovšem ztratila jsem pár minut. Teďkom pojedu směrem Bern, samozřejmě v tuto dobu je zácpa. Mám trošku zpoždění, ale po 7 hodině jsem u zákazníka a v 7:30 už i na rampě. Jako vždy šlo všechno v pořádku, nic složitého a je čas na přestávku. Zasloužím si kafičko, Starbucks opět po cestě na Grauholz. Samozřejmě nemám místo, tak zastavím kousek od odpočívadla. Musím opět zpět do firmy, kde nasedlám zase svůj návěs a vodu, kterou jsem si naložila v pátek, zavezu k zákazníkovi, kde budu mít za 45 minut složeno. Teď už si budu nakládat na zítra, ale protože mám čas, využívám toho a jedeme s chlapečkem do wellnesska. Jedu do Egerkingen. Mají zde vynikající servis. Přede mnou už ale stojí jiné kamiony a i když se vám zdá, že je kamion čistý, je velice pravděpodobné, že tento polský kamion jede nahoru do Bazileje nakládat medikamenty. Proto takové čištění a šofér si zrovna udělal i fotku. Pro jistotu. My zde smíme také umývat, vše bude zapsáno a perfektně vypucováno. Tomu se říká právě proto wellness. Prdelka očištěná, vymydlená, jedeme k zákazníkovi nakládat. Panuje výborná náladička, dokonce dostanu něco k pití. Pán je ze Srí Lanky, jejich komunita je ve Švýcarsku už dlouhá léta. Jsou to velice příjemní lidé a velmi dobře se hodí do sektoru v jednání s lidmi a veřejných službách. Jsou tu i mý kolegové, požvatláme, mám naloženo a vracím se zpět na parkoviště. Dnes to byl jednoduchý den, zítra pádím dál.
Největší radost mám ale z wellnesska. Podívej si, jak se ten chlapeček třpití. Nádhera pohledět. Tak jo, pro dnešek stačí. Dnes vaří holky. Špagety na císařský způsob. Dobrou chuť. A už je úterý. Čeká na mě 175 km k zákazníkovi, které zmáknu za 2 hodiny a čtvrt. Za 40 minut bude služeno a po cestě ještě honem kafičko. Teď už měřím ale na Francii. Je po 10. hodině raní, je krásný slunný den. Monsieur, bonjour, merci beaucoup, bonne journée. Musím se nahlásit. Byly nějaké problémy, ale teď je všechno v pořádku. Udělám si 15 minut přestávku a za dalších 13 minut pípá telefon. Můžu na rampu, zatímco jiní budou čekat. No podívej, děvčatko, někteří kluci za to mají taky větší výplatu za to čekání. Přijíždím na rampu, skladníci se už těší, francouzský balet jede. Dostanu dárečky, tak je radost pracovat. Po hodině se opět vracím do Švýcarska. Vezu zásoby k nám, do filiálky v Aigle. Je horké léto, i když konec srpna je spousta práce. Musím chvilku čekat, díky rychlému skládání mám složeno 32 palet za 20 minut. Teď musím ale opět zpátky do Francie. A teď chvilku poslouchej a přečti si, na co ty dárečky mám a co s nima potom dělám. Bonjour monsieur, vous voulez l'eau? Vous voulez l'eau? Gardez-la pour vous. Non, je n'en ai encore plein. Venez. Venez. Ça vient de France, de Aigle, maintenant de Suisse, alors tout est bon. Bonne journée. Už ráno nám řekli, že je dnes spousta práce. Jen do Švýcarska dnes bude vypraveno 46 kamionů. Teď budu čekat. Teď jde ale hlavně o to, abych dnes ještě vůbec mohla naložit. I když je pozdní léto, je 34 stupňů. Po 2 hodinách dostávám SMS, že můžu nakládat, zboží bude ale pomalu připravováno. Teď budu nakládat hodinu a po 7 hodině večerní vypínám na parkovišti motor.
Uběhlo 14 hodin, dnes mám už odděláno, budu odpočívat 9 hodin, abych mohla jet dál. To je v pohodě, ve Francii v noci smím jet, na hranici se Švýcarskem od 5. hodiny raní. Ale teď fakt už něco honem pojest. Jen o kousek dál odtud je malý box, pizza box, kde připravují výborné drobnosti. Připadám si jako na prázdninách, mají tady velký a výborný výběr. Tak jo, dnes je to jasné, pizza Havaj. Dnes se do Švýcarska mimo jiné chystalo 46 kamionů a zítra to nebude jinak. Zastav si videjko a spočítej si, kolik kamionů tam stojí. Tak jo, pro dnešek už stačí, musím jít spát, je stále 25 stupňů Celsia. Dobrou noc. A půlka týdne je tu. Je před 4. hodinou raní. Chci se jít osprchovat, je stále 25 stupňů Celsia. Někteří v noci nemohli spát, procházeli se po parkovišti. Sprcha tady není rozhodně žádný hit. Něco takového jste určitě ani neviděli, proto vám ji ukazuji ve tmě. Je před 5. hodinou raní a já vyjíždím. K hranici to mám téměř 1,5 hodiny, Francouzi vyjíždějí do práce. Podívejte, kolik jich je za mnou. Tak jezdí pendleři každý den. Začíná probouzet se svět. Dnes bude opět slunný, horký den. Přijíždím na stanici Gruyère, mám vážný důvod zastavit. To, co teď uvidíš, je jedna z nejdůležitějších hrad silničního provozu. Stává se mi to po tak krátkém odpočinku, poznám to na sobě hned, začnou se mi klížit oči. Ať se děje cokoliv, říkáme tomu ve Švýcarsku turbošláf, turbospánek, kdy zastavím kamion a jdu si na 20 minut lehnout. To je těch 20 minut, které mě pak postaví na nohy, protože mikrospánek je velice nebezpečný nejenom pro mne, ale i pro ostatní účastníky provozu. Není důvod se stydět. Na svých cestách jsem potkala lidi, kteří si v autě prostě zdřímli, ještě jednou, není se za co stydět a rozhodně to udělej. Tak jo, mám za sebou 115 kilometrů a je po 7 hodině raní. Jsem u zákazníka opět u nás v obci Schmitten. Protože dneska asi bude můj pomalý den, zapomněla jsem papíry v kamioně, pak zase rukavice. Prostě někdy se to stane i takovému odborníkovi jako já. Ale co, aspoň byla sranda, po 50 minutách mám složeno, hezky si zaflirtuješ s Portugalci.
Teď musím zase naložit kafíčko, ale předtím natankuju u nás v obci Flama. Pojedeme myší dírou. Tady se už pár kamionů oběsilo, je třeba dávat pozor. Tak jo, teď mířím k zákazníkovi na to kafe. Je to rovněž zákazník, kde se jede v centimetrech, protože je to tam tak úzké. Teď musím jít zpátky do firmy, abych složila. Je letní nálada, ve firmě bouchla bomba. Dělá se úklid v kanceláři. Je důležité udělat hezké oči na skladníky. Mají plný mražák zmrzlinky, to aby se na tebe taky něco dostalo, i když neděláš ve skladě. A jestli je to spravedlivé, no podívej, děvčátko. My tady máme lidi, kteří berou výplatu a já ještě pořád nevím za co, tak ty si můžeš vzít zmrzlinku, to je v pohodě. Tak, ještě honem přestávka a opět na mě čeká voda, ale od jiného výrobce. Už ji někdo naložil, já jenom zapřáhnu a pro dnešek už stačí. Pojedu domů. Byl to krátký den, ale neboj, ještě jsou přede mnou 2 dny. Zároveň jsem musela odmítnout práci na přes příští týden. Víš jak, nastavit si hranice. A už je tu zase čtvrtek. Dnešní plán je jasný. Musím opět 2krát Francii. Bude to náročné, protože první zákazník má termín až o 9:30 ráno. Mířím opět směr Lausanne, už v Bernu to šlo špatně kvůli stavbě. Už tuším, že to bude dnes dlouhý den, dám si kafíčko, nakoupím si jídlo, stačí něco malého. Přijíždím na 9:30, musím čekat 40 minut na rampu, udělám si přestávku. Zboží složím za 45 minut. Úmorné horko stoupá a na mě čeká Francie. Švýcarsko je proslavené neuvěřitelnou spoustou oprav. Až kam mi paměť sahá, opravuje se na tomto úseku furt něco. Za to mám krásný výhled na Ženevské jezero.
Moji kolegové už míří stejným směrem. Lidé si užívají koupání, turisté promenád, mne čeká plné parkoviště a opět spousta kamionů. Můj kolega Mohamed z filiálky Villeneuve je tu. Roztomilý letní vzkaz jen a jen pro vás. Bonjour. Salut. Je m'appelle Mohamed Adnan Ahmed. Je suis la filiale de Villeneuve, Cyber Transport à Villeneuve. Je suis collègue de Elena et on travaille ensemble. Elle est très sympa. Et puis voilà. Nous sommes ici à attendre le chargement. Eh bien, voilà. Et puis, tout le monde, bonne journée et bon travail. Tak já doufám, že se vám roztomilý pozdrav líbil a my jedeme dál. Tentokrát se rozhodnu, že budu nakládat ze strany kvůli čekání. Je to senzační věc, přijedou velkou ještěrkou a všemi profesionálně naloží. Oblečená, aby se to všem líbilo, potím se až na řiti. Teď musím padit ale opět zpět do našeho skladu ve Švýcarsku. Je po 5. hodině, když míjím hranici, můžu dát plyn, protože teď mi nikdo nebude stát v cestě. Nazpět to ale bude horší. Do skladu přijíždím něco před 6. hodinou. Podívej, kolik je stále práce. Rychle složím, ale teď musím opět znovu zpět do Francie, jenomže Francouzi se vrací taky. Je stále 37 stupňů Celsia, na 45 km potřebuju hodinu a čtvrt. Ten vlak, který projíždí, potřebuje 4 minuty. Jdu do check-inu, je krátce před 7. hodinou večerní, vypadá to velice slibně. No znáš to, balet jede, dnes jsem poslední kamion, který smí nakládat.
Ještě papíry, dárečky a můžu na parkoviště. Jestli vás zajímají mašinky, moje nejlepší kamarádky, jak pracují, jsou naprogramovány. Pracují tak, jak je jim zadáno. Jsou velmi spolehlivé, horší je to, když se to zasekne. To tady člověk může čekat věčnost. Ale ještě nikdy se mi to nestalo. Nedokážou ale rozeznat blízkost člověka. Nesmíš se jim plést do cesty, ale ruku na srdce je dost blbé je přehlédnout. Tak jo, ještě jim zamávám, pojedou si svou večerní, já jedu na parkoviště. Dnes bude jednoduchá kuchyně. Na parkovišti se line podvečerní pohoda, mám hlad, ještě se musím osprchovat, čeká na mě v 9 hodin přestávky, než budu pádit dál. A aby se vám to nezdálo nudné, za dnešní den jsem naložila přes 65 tun vody, která bude distribuována do obchodních řetězců ve Švýcarsku. No a ještě jiná zajímavost. Ten vlak, který jel, byl rovněž naložen vodou a železnicí pojede dál. Ve špičkových frekventovaných horkých dnech jako teď se zde nakládá až 190 kamionů denně. První kamiony nakládají o 5:30 ráno a poslední k 8 hodině večerní. Velmi ráda sem jezdím, na podzim a v zimě sem téměř nezavítám, protože budu mít jinou práci, ale o tom v jiných videích. A neboj, budou takové dny, co bych dala za to sem zase jet. No nic, a pátek je konečně tu. Je po 5:30 raní, můžu vyrazit. Někteří ještě spí, dnes už byla trošku chladnější a příjemnější noc. Svět se pomalu probouzí a na mě čeká opět cesta k nám do obce Schmitten, kde budou v tomto horkém počasí čekat spousty kamionů s nápoji, já budu čekat 45 minut. Změnil se plán, musím znovu do Francie naložit na pondělí. K mému štěstí se ale ve Francii na silnici stane nehoda, musíme to všechno objíždět. V Evian bude čekat zase spousta kamionů, bez tak musím udělat přestávku, 4 hodiny 15 jízdy jsou za mnou. Je poledne a jak vidíš, jsem stejně tak daleko jako ráno o 5:30 ráno. Začíná odpoledne a všichni chcem už domů. Tentokrát budu čekat. Budu ještě muset předložit u nás ve filiálce Villeneuve. No a ještě taky zpět. A víš, jakou to má výhodu jezdit tak pozdě večer? Že jsi sama na cestě. Uběhlo 14 hodin mého života. Mám na pondělí naloženo, pro dnešek už stačí, příště zas.
A co vás čeká příště? Nastávají poslední dny měsíce srpna. Podzim je už pomalu cítit ve vzduchu. Končí mi 6 týdnů na parkovišti Belp. Nudit se rozhodně nebudeme. Podíváme se, co to je ekologické hodnocení šoférů. Fleetboard. Ten mne zatvrzele provází už od počátku mé kamionové kariéry. Na blbinky se najde čas vždycky. Popráskáme Francii a nábytek pro švédského dědu. Já vám z celého srdce děkuji, že tu se mnou jste. Pozdravujte mi v zemi Českého lva a dobře dojeďte. Příště, ahoj.